nejvyšší a všemohoucí dobrý pán, tobě buď sláva, chvála, čest a všechno blahořečení. Tobě jedinému nejvyšší přísluší a žádný člověk není hoden tebe jmenovat. Pochválen buď pane můj se všemi svými tvory, zvláště s panem bratrem sluncem, který jeden a jiný nás posvěcuješ. A on je pěkný a zářící velikým leskem. Tvoje nejvyšší nosí znamení. Pochvál buď pane můj za sestru a hvězdy, stvořil si je na nebi jasné, vzácné a pěkné. Pochvál buď pane můj za bratra Pětra a za vzduch a mlhy a jasné a všelijaké počasí, jímž tvojmu svým dáváš se pořetí. Pochvál buď pane můj za sestru vodu, která je užitečná, pokorná, cenná a čistá. Pochvál buď pane můj za bratra oheň, který osvěcuješ noc. A on je pěkný a příjemný a moudrý a silný. Pochvál buď pane můj za naši sestru, matku zemi, která nás udržuje a spravuje a rodí rozličné plody s pestrými květy a travou. Pochvále buď za ty, kteří odpouštějí z lásky k tobě a snášejí slabost a útis. Blažení ty, kdo se trvají v pokoji. Neb od tebe nejvyšší budou korunováni. Když dospíval, dokončil František poslední slovo. Pochválen buď pane můj od naší sestry smrti tělesné, již žádný živý člověk nemůže uniknout. Je na těm, kdož můžou příšit smrtelných, blaze těm, kdož náleznou tvou nejvyšší vůli. Neb druhá smrt jim nic zlého neučiní. Chvalte pána mého, dobrořečte a děkujte mu a slučte mu.